Pěkný den, tady Ellen z Indikády. Často se nás ptáte na dohodu o mlčenlivosti, neboli NDA. Co NDA je a proč se uzavírá? Je to dohoda mezi dvěma nebo více stranami, která určuje, že sdělené informace budou považovány za důvěrné. Měla by chránit informace před zveřejněním, zneužitím nebo použitím pro vlastní potřebu. NDA se v podnikání používá na ochranu obchodních tajemství, k know-how, klientské databáze a podobně. Nejčastější způsoby zajištění NDA: samostatná dohoda o mlčenlivosti nebo dohoda o NDA, která je zahrnuta v pracovní smlouvě. Popřípadě smlouva, která mimo jiné obsahuje i NDA. Na co si dát pozor při zavádění NDA do firmy a co by měla obsahovat? Za prvé, jednou z nejdůležitějších věcí je přesně definovat důvěrné informace. U většiny NDA se setkáváme s dost obecnými formulacemi, jako například mlčenlivost se vztahuje na všechny informace o společnosti. No a toto by u soudu opravdu nemuselo uspět. Takže je nutné co nejpřesněji vymezit okruh informací, které jsou mlčenlivosti chráněné. Za druhé, stanovte si dobu trvání mlčenlivosti. U některých může trvat navždy a u některých na dobu určitou. Za třetí, za porušení mlčenlivosti můžete ze zákona požadovat náhradu škody. Ta je však v praxi extrémně těžko vyčíslitelná a vymahatelná a proto se ve většině případů sjednává smluvní pokuta fixní. Za čtvrté, také je důležité myslet na to, že NDA by měla plnit především preventivní funkci a proto je potřeba informace chránit různými jinými praktickými a technologickými nástroji. Za páté, při zavádění NDA do firmy použijte vzor jen jako inspiraci. Nechte si poradit od odborníků nebo právníků, kteří vám NDA pomohou navrhnout na míru pro vaši firmu. V případě porušení NDA hrozí různá rizika, například náhrada škody, soudní následky, ztráta zaměstnání, ztráta reputace, právní náklady, povinnost zvrátit důvěrné informace samozřejmostí a v neposlední řadě zaplacení pokuty dohodnuté v dohodě o mlčenlivosti. A to je vše. V případě otázek mě neváhejte kontaktovat. Budeme se těšit na spolupráci.